Co lagy teďka na začátku, no to nevím. Jinak vás vítám zase u Let's Playe. Mám teďka lagy, takže jako, co na to je moc. Nic nedělám. Ale je to vlog o tom, proč jsem natočil tolik videí, natočil veřejný video. Proč? Kvůli tomu, že na to neměl čas, neměl jsem tam počítač. A teď pořád taky nemám počít, když mám takový starší poce. Takže doufám, že to nevadí. A vzkaz Bucovi, jo, zahrál bych si s tebou, zahrál rád, všechno. To je to všechno. Toto video možná bude v HDčku, možná, určitě, možná, nevím. Mám teďka nekvalitní mikrofon, mám takový mikrofon, to je vyrobený v sluchátkách a je hodně trápné, nevím kam mluvit. Takže asi takto. Takže pokud nebudu slyšet, tak si mě přihlaš, jakoby dát větší zvuk, to je cheater, ale to mi jedno. Ale to jsem chtěl říct, co jsem řekl. Další věc. Proč nejsou tolik videa, tak to jsem říkal už. Proč hraju jenom Mafii Mekongu. Kongu hraju jenom, že to je jedna hra, co mě baví. A budu začít Minecraftem takhle. A už mi to počítat, protože budu začít i VOD and War Call of Duty. A tak všechno co říct. Doufám, že to vyjde do těch 2 minut. A jestli ne, tak to neuploadnu. Takže čau.